Dobrý den, nacházíme se na natáčení pohádky Hodinářův učeň, kde hrajete hodinářového učně. Mohl byste trošičku přiblížit vaši postavu? Přiblížit moji postavu? Se jmenuje Urban, je to sirotek, kterýho se ujme hodinář. Vychová ho a chce ho provdat za svou dceru Lauru, že v tom háček, který asi nemůžu říkat, já musím putovat po světě, projít spoustu nebezpečenstvíma, abych mohl získat tu dceru, jeho Lauru, za ženu. Pohádka, to bývá buď sen všech herců, nebo naopak, jak je to u vás? Mě to baví, já jsem si chtěl pohádce vždycky zahrát, máme krásné lokace, obsazení je božský, já jsem moc spokojený. A v předchozích dílech jsme vás mohli vidět třeba ve filmu Jan Palach z poslední doby, nebo seriál Bohéma. Dnes opět oblékáte kostým, baví vás hrát v kostýmech, nebo máte radši civilnější role? Moc mě baví dobové věci, je to pravda. No, mám to moc rád, teď se podívejte kolem, je to krásný na ně. Máte profesionální zkušenosti s koňmi? Mohl jste uplatnit své zkušenosti při natáčení? Mohl, no, jezdil jsem na koňovi, tady jsem na Pepa. A zvládli jsme to v pořádku, no, vzpomněl jsem si na starý časy, kdy jsem jezdil závodně na koních. A kdybyste měl diváky nějak třeba v krátkosti pozvat na pohádku Hodinářův učeň, co byste jim řekl? Řekl bych jim, že podle mýho soudu je ten scénář chytrej, že nebude z diváků a těch dětí dělat jako hlupáky, což se mi nelíbí, když jsou takhle pohádky dělaný. Myslím si, že ta výprava je jako krásná, obsazení, jak jsem říkal, ještě jednou je skvělý, tak jako přijdou, snad se jim bude líbit pohádka. A v jakých dalších rolích, filmech, seriálech vás můžeme v nejbližší době vidět? Já mám něco slíbeného, ale nemám ještě podepsanou smlouvu, tak nechci to zakřiknout, nechci o tom mluvit. Dobře, tak děkuju a přeju mnoho štěstí na natáčení a ať se pohádka divákům líbí. Já děkuju vám, mějte se hezky. Zapryš a super jsou slova. Tak já tu dašku máme tady.